Po krásném souboji s Honzou Vondráškem tady máme vítěze první jízdy třídy MX2 Martina Krče z týmu EZA Racing. Martine, to, co jste tady teď předváděli s Honzou Vondráškem, byly ty souboje, na který motokrosový divák chce chodit. Jak jsi to viděl ze svého pohledu? Jo, úplně super, jsme si s Honzíkem super zazávodili. A letos mi vyšla tak nějak první jízda letos, protože jsem furt mám problém tak s rukama, i poslední dvě kola jsem měl hodně tvrdý ruce, ale už se do toho začínám dostávat, takže první jízda mi vyšla no, letos. A... Takže ty ruce, trošku důvod toho, že jsi byl dvakrát třetí na prvním závodě v Netolicích? No určitě, tam jsem prakticky stíhal 4 kola prvním dvou měsícům a pak mi vždycky stvrdly ruce prostě, a abych se nezranil nebo nespadl, tak jsem musel prostě zvolnit a dojet za něma. No. Ty jsi dneska v té první jízdě špičkově odstartoval, jsi získal docela potřebný náskok, najednou si ale úplně v takovém nevinném místě ti ujela motorka, spadl si, sice si to vedení udržel, ale trošku tě to zřejmě asi rozhodilo z tempa, protože Honza Vondrášek tě dojel a v zápětí tě potom předjel a trvalo ti možná čtvrt rozjížky, než se zase dostal do toho svého tempa, viděl jsi to taky tak? Jo, já jsem měl tak jakoby v klidu, ale tady je to hodně zrádný a tam na tom místě, kde se mi to stalo, tak tam zrovna jsem skákal tu lavku, Honzík ji neskákal a vlastně zatáčel jsem to do vnitřní kole a to je hrozně těžký, no, takže tam musím doskočit a hnedka jít po brzdách a prostě mi to uklouzlo, no, a stala se chybka. Ano, koukali jsme na to, ale upřímně řečeno, tím byl ten závod aspoň potom zajímavější. Já teď už odbočím tady od juniorského mistráku, ty se vlastně účastníš závodu mistrovství Evropy 250 400, jak si tam vedeš? Hrozně. Zatím se máme odjetý dva závody a teďka do Španělska asi ani nepojedem, protože fakt ta forma tam nebyla. Na ani jednom závodě jsem se nekousl a měl jsem problém s těma tvrdýma rukama, prostě jsem odjel 3 kola a měl jsem tvrdý ruce, takže se budu snažit rozjet tady v Česku a třeba za měsíc zkusit nějaký mistrovství Evropy nebo něco takového, až fakt budu mít formu. Budeme ti držet palce, pro poslední leta patří k nejlepším českým juniorským reprezentantům, takže budeme doufat, že se do té formy dostaneš a že budou zase nějaké úspěšné závody v zahraničí. Díky za rozhovor. Děkuju.